Čus, já vás tady vítám u dalšího videa. Dneska tady máme vykrádačku banky, jako vždycky, protože to je naše nedělní snídaně, když je sobota. Protože včera byl pátek a máme tady Lestra, Páju, Mefiho, Tomíka a Bobíka. A Pepu. Ahoj! Jo, Nic, tak já to přeskočím asi. to skipni to, skipni to. Tak snad se, o! 3 miliony. To není špatný, Takhle to ale. může zůstat, ne? Ne. Jak se to nastavuje? Tak to mi kojde nul, za co? Já, mě to ještě vysvětluje, já ještě nemůžu. Já moje prsty. Aspoň, Takhle aspoň se vydívá na rozpoznáme, nás. aspoň se Tady bozo. rozpoznáme. Kámo, proč máte ty Kámo. duffel bagy? A jo, vlastně počkej. Let's do this. Já už vím proč. Takže já jdu do svého To auta. je, vypadaj kamo, ty chápeš? Počkej, kam já vyprávám naši učáka v hudebky. Kamo, bro, kdyby vypadaly kalhoty. A No super, aby kam se malo já kloukal. vypadám, já vypadám, kdyby měl prdel širokou jako Honzíček. Dobrý. Kdo řídí motorky? Au. Jenom dva, Já a Bobík Pája, nebo a já a Mephi. Jo, ok, tak já a Pája. Rip Mephi. Já jsem radši s Danem. To bylo leh, tak to bylo o kousek. Škoda, Tam že řekl bulldozer. ten nemůže mít svoje auto, to je škoda. Tak o tom, no, to je o tom, že máš jako umřít tam totiž, jako na konci, ale to bylo vlastně trošku těžký. Jako to bylo jako sladký, že jestli bys dostal k rumu nebo něco takového. A třeba byla nějaký glitch, že to šlo. A že jsi šel do, že jsi šel do toho, do banky, no. To je debil. Jsi tak temná. Čekám na tým. Vlastně jenom hodil auto. Já vypadám prostě fakt. předává zbraně. To je nůž. Vyhodil auto do držky, vole. Co za zbraň? Jo. Prostě si Co si kupili? prostě si vezmi Michigan. Michigan. Ano, naše má. Naše má. Michigan. Jo, to je vole. Yes, Balenciaga. Oh yes! Já mám nejlepší čepice, no. Teda, masku. Jdem na to. Čudíme! Ten má tlumič. Jdem. First dealer gate, jsou, to musíš to udělat ty. Dušek. Gamo, hej, střed do toho lustru, on to pa hejbe. Ale vy nemáte střed do lustru, vy tady máte bránit, kámo, aby po nás to. No a jo, fakt že jo. To je mega horor. Ne, my na ně máme mířit a vystrašovat je, ne? Jo. Jo, jenom za ně mířit, no. A bacha, ti, kteří jsou zatím, jo? No, prostě víš, kde. To mě, když jak já všechny ty prachy vezmu, jo, to stíháme, já jsem úplně všechny. Protože chápeš, budu dostávat ty jenom, když dostanu hit jenom já, tak nám to ubere, jinak když dostaneš ty, tak to vadit nebude. Tak to mi brání, jo. Běž tam, běž tam. Já mu ty zabij, jo. Tak a tak až taky to mi brání. Ale jedu s Ne, to mi musí se mnou, to mi musí se mnou. Bacha. Bacha, jsem tady. Hej. Dobrý. Nebo sami. Já pojď někdo sem a no, tady pojď, jakoby... tady pojď. Hej, bacha, on mi to klesá strašně moc. Už to ubírá. Můžete prostě střílet úplně všude. A měřit na ně, úplně na všechny prostě. A když budu střílet bez tlumiče, tak to bude lepší. Co to je? Hej, Open my computer, external device, OK. Beru to, Kurňa, jsem to pokazal. Jáš! Hej, bacha, hoši, za váma, Hej, kámo, a ty je nemůžeš zabíjet, třeba? Jo, no. To jsem s Danem. Nemůžeš zase úplně ho... Hej, dělej myšleně! Myšleně! Ne, míři. A střílejte furt! A střílej! A musíš střílet! Kámo. Já jsem poprvý, že jo, Matej? Ne. Brý, je, bacha, to mé. Třeba, měže vedle něj. Aha, to musíš udělat zase ty. Dobrý, já to dělám celý, jo? Hrdina, Ještě jednou ti to jsi připomínám. Jsi hrdina. Už není.
Ber to, ber to. Dobrý, Tome, ty... Něma... Ty už neber. Dobrý, hotovo. Jo, dobrý, tak Tome, tak já jsem ty peníze tady rovnou vykradl, jo? Aha. Už nemusíme. Ne. Dobrý den. Kámo, těch peněz! Tak, já se chystám raketomet. Ne! Raketomet ne. O, hoši, když tak, počkej, Pájo, ty půjdeš první, až půjdeme, jo, tak Pájo, ty seš první, Tomík druhej, já jsem třetí, Mefie čtvrtej. Chápeš, protože já mám u sebe všechny ty prachy. Když dostanete hit vy, tak to nevadí, jo, můžeš. Ale když dostanu hit já, tak nám to ubere. Tak jenom bylo jasno. Zase špatnou zbraň. Já to nechám na vás. Abych to, protože já musím ty prachy, že jo? Ne, já mám být druhý. A teďka je to jedno ještě. Trošku, ale. Tak to pro mě ještě pročistěte víc. Ale já to říkám ním, tobě ne, že jo? Dobrý, dáme, už můžeš trošku povolit. Jo, musíme zůstat u sebe. Dobrý, počkej, proč první já? Pojďte. To rašuješ, Dana. Bacha, tady budou. A Mefej, ty budeš krýt záda, jo? Jo, právě mě nějak dostřelil do batohu. A ubralo to 40 tisíc. Záda. Bacha. Hej, Mefej, braň záda, Mefej, jo? Zabijem, ty... Kam však já jsem mu to řekl, on je teďka zabijí reálně, a ty řekneš kam... Tak já mu to ještě připomenu. To ještě nějaký cápek, ale v té uličce, nebo co to je. Bacha, tady. Au? Kámo, to kolik to bere, ale? Já jsem zatím za celou dobu jenom dva hity a už nám to ubralo víc jak 100 tisíc. Ty vole. Co to bylo? Ještě mi jde špatně, aha. Ne, jdem, dobrý. Ne, jdem, dobře. A pojďte trošku. Pojďte. Co je? Samo ty helikoptéry. První. A jsem samo ty helikoptéry, to je jedno. Hej, tak. Ale tak vy mě nestřelíte do toho duffelbagu. Bacha. What? Tome, teď čekuj. Já na ně nevidím. Dobrý, jenom to se střílí, jo? Bacha, leží, bacha! Pochytu to. Pojď to do. Dobře, pojďte. Ne, pojď. Co, já jsem tady. Aha. Jsi říkal, že je tam. A jo, já jsem myslel, že byl ty nefy, víš co. Že Pája a Dan, jo? Je, pojďte tady něco vesty, jo, když tak. Ještě. To bude jedno. Kde jsou tady vesty? A je tady teďka checkpoint. Jo. Jo. Oh, ty velika super. Tak jo. Dobrý, Pavel, pojď za mnou, jo? Jedem. Jo. Nice. Aha, no, to už tam to. Ty vole. Ale já jsem to začít doleva, jak jsem měl doleva nebo doprava, už ani nevím. Sedej. A já chcám měl, když jedna vyžijí NPCčko a i to. Jeď. Čím jít prostě podle waypointu, jo? No, jako z kasina, prostě kde jsem měl z kasina. Oh. Kurně. To mě tak střílej, ne ale!
Dobrý. O, koho oni dávají celkem? Jo, mám desinaky. Koupil jsem si. No, aspoň tohle. Říkal jsi, že desinaky nepotřebuješ. Nepotřebuju, no. Jsem poslední tři. To nemůžeš střílet. A kámo, teď... Jo. Třeba tu helikopteru, která je nad náma. Dám si armor. No. Kámo. Hej, vy jsou moc nahoře, já na ně nedošáhnu. Jo, dobrý. Ta motorka je pomalá, já nevím co. Jo, a když až ten boost, to ani nepomáhá. Jako moc to jo, koukej se, teďka dám boost, jo, ono to ani trošičku nezrychlí. Teďka jsem dal boost. Tak, dívej se na cestu. Kudy jedeš, Dana? Nevím, snažím tady obět ten plot. Dobrý. Ale oni o nás furt víjou. No. To my je nestratíme, ale víš o tom. Jo, aha. Jo, až ty lodi by je ztratíme. Jako ani bychom zjeli do toho tunelu, tak je prostě nestratíme. Střílej po helikoptéře a nemel. Ocean man, ghost man. Jsi daleko, já na ní nerušám. Jsi měl boost, Murphy, poznal jsi něco? A jo, jako obrazovka, že jo, se změnil. Já bych to nepoznal. Ty helikoptery po nás nejdu, takže asi jsou hodně daleko. Takže na ní nerušám. Bacha tady. Jeden po kolejích, Dané, nebo ne? Jo, jeden. Já to vezmu po kolejích, ale jenom chviličku. Doufám, že to má neprostřední kola. Podle mě, jo. A to by nemohli udělat, aby motorka neměla neprostřelný kola. To jo no. To by se nikam nedel s tím, podle mě. Dobrý, a tady to. No tak se říkám, já jedu na max, Matej. Tady, už tady, Pavlíku. Já. Dobrý, tak tady auto, tak já tam radši nejedu. Tam je takový to... svaťácký auto. Ty do. Wow, rybouzo! Ty kokos, to je zástup. Já mám armor. Pacha! Mám to pohoře, ale to je pohoře, no. To mě poznal, že jsem dal boost? Ne. Že ty jsi dal boost. Jo. Ty jsi dal boost. Ano. Nic nebude televize, já nic nevidím. I tady píšeš, že to zpět musel jít na televize, já nic nevidím. Dobrý, už vidím. Páto, ty vole, tady... Musím jít offroadem. Ne, nepojedu offroadem. Tam takhle by to nevěla. A jo, vlastně. Kam jak to má jednou těch je, vole. Ale si koukej před sebe. Ono skvěle padákem už je, to už je opatrně. Ne, fakt. Už je abacha, ten padák od noho. Jo, fakt. Kámo, je trošku! Čekaj, já tady posím pen, aby se mi nabil boost. Já taky. Když to je možná akorát zbytečná ztráta času. Ještě mám 4 minuty a 3 čtvrtě. Jo, to je v pohodě. Což je tam má? 4 minuty a 3 čtvrtě. Já jsem říkal. Ono by se nám tady stejně nabil, ten boost. A to tady ještě takový, jakoby celkem v čelu. Jakože není, ale... Tady je trošku na jistotu, jo? Protože to je trošku nebezpečný. Jo, oni tady jsou hlavně ti poldové ještě. Jo, to je nebezpečný, jo. Hlavně nějaký hrboli, že? A jo.
Jo, ne, jako Jarzáka. To nepovedlo. Už se ne, už se nebude, jo. Ten policaj byl jeden velký hrbol, kámo. O, musím tě opatrně, tyjo, tady můžem ztratit tu tesu. Kámo, ale... Jsme mrtví, ty policaj. Pak si bych stane, bo jsem tady dřív. Kámo, já nevím třeba, kolik, jak dlouho trvá třeba Pacific Standard s pětima misema ještě k tomu? Nevím, a dlouho? Má půl hodiny třeba. Hodinu a půl třeba. Kámo, nás to vyplatí, teďka se vyplatí dělat podle mě. Někdo, pokud by to někdo nepokazil, tak asi nikdo. Teda, tak s sebou skákej. Na 2 hodiny. Teda pozdě padá, když jsem zmačkal křížek. Jo, on je to taky blbý, no. Už letíme. Kámo, to je nějak divný padák, nebo nějak menší. Takej! Ej! Co se na mě hoši? Ty vole, má se mi neotevřel padák. No, že jsem padal blbě. Kámo, jak to děláte, že tam máte ten smog za sebou? Křížek. Křížek držíš. O. A, ale ten? Měnící. Aha, modrej. To je ten Patriot, no. Hoši, držte R1 a L1, ale jo? Prosím tě, my nejsme blubové. Ale tvoje jistotu. Nejsem tyto nikdo. To říká ten, který kámo se střelil raketu pod ksicht. Já ne. To říká ten, který nedolandil na lodi. Je. To říká ten, já který ne. Se plesnul v oku z lodi, kámo. Dobře pá, jo? To? Z toho? Já chápeš to? Ty vole, kámo, já to nemůžu jít. Hoši, máme na to 2 minuty a půl na to, aby se vylezli na hlaťacko a to. A vodili jsme. Mefi, dělej, pojď. Jo, pám, zabrám místo. Ne, kámo, ale to je dobrý. Jak jsou takový ty čtyři, jak jsou takový 4 růžový masky, kámo, tady na té lodi. Ani na 100 000, ne, nám to ubralo. Tak jsem byl, že měl na 700 padl. To je dobrý. Kámo. A to ne... jak jsou ty, počkej, počkej, jak jsou na to ty double money, tak ono je blbý, že ono ti to vlastně obírá i jako dvojnásobek peněz, když tě hitnou, kámo. Fakt? Jo. Vole, tak to je dobrý poděl. Kámo, prostě to ty hejsty, jako neříkej mi, kámo, že prostě to není geniální. Kámo, to perko je oproti teď tomuhle úplný hovno. Jo. Jak tam trsa. Tvrk, tvrk, tvrk. A jen spávu si plácná. Cože? Co? Já jen plácnu pro sobě, če? Dobře, Lestře. Dobře, Lestere. Dám na stranu. Ten nastane, že jsi zvolen z toho na gauč. Můj postavě se líbí, Lestře. A Mephi neví, co mám dělat, tak se kouká do země. A já nevím, co mám říkat, tak kejmu hlavou. Ty jsme úplně v píči, z toho Tam je postava se... Kam, hej. Tam je postava se... Hej, počkej, tam je postava, kam se postavila, až potom se tam začal mluvit o těch penězích, kámo. A poč, kdybyste dal teoreticky glitchnout, ten Pacify, jak to jako hodně dobře. Možná se to nějak dá glitchnout, ale nevím nějak. Pál mě teďka naráží na to, na single player. Tak, asi myslím, no. Tak v Singu taky vykrali banku, akorát tu v paletu. Právě. Yes. Ale nejenom tu. Jako ono se mohl vykrátnout skoro vše, no skoro vše. No, klině ty cví taky vykrát. Já už to pryč, kámo. Opa, slušnej zavře. Ale koho na porno, no. Ta co? No, to mý... Tu prdele. Come on, man! That's too easy!
To je hovňousek. Kámo! To je dobrý. To je dobrý. No. Non-quick restart, no, to mi tu posral. Hm. Pšš. A tak my jsme to plně seděli časově. Jo, stihli. No i když možno, já nevím, jak to tam máš. Časově by se to nestihli, protože jako za 15 minut by se to určitě ještě nedali. Jo, kámo, to bysme dali. Podle mě na to máš méně času než 15 minut. Ahoj, moje oši! Jau! To prdele. Yes, kámo, pšt. Flashback. To vlastně užít. Ammunition contract. Kámo, to je genie. Jsem mohl tam mít kararam. Let's go, oši, let's go. To jsem to, kámo, prostě nebyl, že to tak šálo. To je, to je jako v realitě, kámo, se mnou. Kámo, reálně to vždycky, kámo, je vedle mě a potom mi šáhne na prdel, kámo. Oši, a jdem. Ty auta tady jsou. To mě je strašný game. Kámo, já vždy, ty mám auto až tady na silnici, vole. Hej, jdem do mýho penthouseu. Ok, jdem to oslavit a dámy a pánové, já se tady s váma loučím a mějte se hezky, dejte like a čus. Kasino, penthouse, čau.